já už se nemůžu dočkat na nový školní rok a na říjen, kdy úplně naplno se spustí kroužek Dětská osobnost. A já, jelikož teď o prázdninách na tom intenzivně pracuji, na osnovách, na jednotlivých lekcích, na kreativních vlastně tvořeních, které jsou k různým jednotlivým tématům, tak s tím samozřejmě souvisejí určité změny, které bych vám teď ještě ráda zmínila a na které bych vás ráda připravila. Kroužek bude probíhat místo hodiny, hodinku a půl, protože bychom kreativní část hodiny museli velmi ořezat a to by byla obrovská škoda. Druhou změnou je, že děti budou moct navštěvovat kroužek od 10 do 11, maximálně 12 let. A to z toho důvodu, že dnešní děti už mají pubertu od těch 12 let. A já bych ráda vlastně tímto kroužkem obohacovala děti ještě před tady tím vstupem do této události, do té puberty. To je druhá změna. A třetí změna je samozřejmě taková, že jak jsem již zmínila, kroužek bude stále probíhat charitativně a zmiňovala jsem, že něco málo budou muset rodiče přispět na různé kreativní pomůcky a náklady provozní, které budeme potřebovat na výrobu a tvorbu. A počítala jsem to a doufám, že to teda bude dobře. Každopádně je to tedy 30 korun na dítě za lekci, kdy si myslím, že to snad bude stačit na všechny ty naše úžasné kreativní lekce. A ještě taková určitě malá připomínka toho, že kroužek začíná od října, bude až do května, to znamená necháme si těch 8 měsíců s tím, že vlastně jsou tam i nějaké prázdniny, takže přesný počet lekcí samozřejmě budete mít na stránkách i v e-mailu a já jenom ještě naposledy řeknu, že kroužek teda bude probíhat na základní škole v Tělicku v pátky od 1:30 do 3 hodin a já se budu už moc těšit, nebo já už se teď moc těším na vaše děti. Můžete samozřejmě už je přihlašovat na info@dietskaosobnost.cz a uvidíme se teda v říjnu 2016. Mějte se krásně.